příčinách. V jednom dalekém a krásném království žil mocný král a ten měl dceru Sněhurku. Protože Sněhurce brzy zemřela maminka, král ji vychovával sám. Výchova se mu však vymkla z rukou a ze Sněhurky se stal rozmazlený spratek. Král se rozhodl znovu oženit, aby dal k Sněhurce novou maminku. Sněhurce se to ale vůbec nelíbilo. Nová královna byla moc hodná a měla se Sněhurkou velikánskou trpělivost. Každý večer se ptala svého kouzelného zrcadla. Zrcadlo, zrcadlo, pověz, kdo je v zemi zdejší nejkrásnější? To ty královno si v zemi zdejší ze všech nejkrásnější. Až jednoho večera konečně odpovědělo. To Sněhurka je v zemi zdejší ze všech nejkrásnější. Královna měla velikou radost, že Sněhurka konečně dospěla a může si vzít za manžela prince ze sousedního království. Jenže Sněhurka byla tak rozmazlená, že jí princ prostě nechtěl. Jenže královna se tedy rozhodla, že musí Sněhurce nějak pomoci. Poslala ji na zkušenou na hospodářství 7 trpaslíků, neboť ti byli velmi dobřími učiteli chování a domácích prací. Dobrovolně by ji tam však nedostala. Domluvila se tedy s králem a vyslala ji pod jinou záminkou na procházku se sluhou, od kterého jí měli informovaní trpaslíci převzít. Ty se projdu lesem. Sluha jí vlastně přenechal lesním zvířátkům, která ji do chaloupky dovlekla násilím. Tady, vemte si. Trpaslíci si radovali ze ctí, které se jim dostalo a ale přitom před Sněhurkou přestírali, že jsou velice překvapení. Dali si velkou práci s výchovou Sněhurky. Zapřáhli jí, kde se dalo. Sněhurka se tedy učila prát, učila se také vařit, stlát, uklízet a také velmi dobře chovat. Očekávaný výsledek se ale bohužel nedostavil. Nešťastní trpaslíci o tom podali královně zprávu. Na. Ta nevěřila, že ani oni nedokázali se Sněhurkou něco udělat, převlékla se za hodnou babičku, vzala si košíček plný jablek a šla na kontrolu. Koho nám sem čertě nezve? To já babička, dostávám do jablíčka. Otevři si, nemám to s tebou. Královna vešla a když Sněhurka viděla plný košík jablek zadarmo, vytrhla jej stařence z rukou a vystrčila ji bez poděkování ven. Sněhurka chtěla jablka sníst dříve, než přijdou trpaslíci, aby na ně nezbylo, ale pak dostala ďábelský nápad. Přemohla svou lenost a došla do lesa nazbírat bobule rulíku zlomocného.
namíchala si jablky a upekla koláč. Trpaslíci měli velikou radost, když přišli z práce domů, že Sněhurka poprvé nepřipálila koláč a s chutí se do něj pustili. Stihli poslat s dobrou zprávou královně o tom, že se Sněhurka napravila, a pak padli všichni k zemi otrávení vlíkem. Znova, na. Princ se pro Sněhurku radostně vydal. Sněhurka, která prince nikdy předtím neviděla, ohromená jeho krásou, omdlela. Princ, již měl základní zdravotnické vzdělání, okamžitě poskytl první pomoc. Potom se Sněhurka probrala a viděla prince a princí, byla to láska na první pohled. Sněhurka se přiznala k vraždě trpaslíků Filipem. Společnými silami vykopali 7 hrobů a trpaslíky pohřbili. Zamilovaný pár si slíbil věrnost a rozhodl se ke společnému útěku za hranice království. Od té doby je už nikdy nikdo neviděl a jestli nezemřeli, žijí s tímto krutým tajemstvím dnes.